Dobrý den, pane doktore. Vy nezahálíte. Ano, to je pravda. Posledních 35 let, celkových 56 let, kdy se věnuju medicíně, se věnují této metodě detoxikace. A k tomu potřebujeme takové přístrojové vybavení a proto jsem si ho opatřil i na svou milovanou chalupu, abych každý večer mohl trénovat a každý večer mohl ještě bádat a zkoumat. Venku máme počasí přesně podle Jonášova efektu. Jde o to, aby bylo hezky, tak doktor Jonáš si přeje a pánbůh plní. Takže můžeme se přesunout a věnovat se historii vašeho života. A venku máme krásně a celý můj život před sebou. Pojďme se do něj pustit. Tak pane doktore, připijme si na vaší 80 v tomto krásném prostředí Slabské přehrady. Máme jedinečnou příležitost se vás zeptat na to, co ve svém životě, kromě léčení lidí, považujete a považoval jste za zábavné, za inspirující a jak moc jste věnoval čas věcem mimo léčení. No to opravdu příležitost, těch 80 let je příležitost zavzpomínat. Já jsem doteďka neměl čas se zastavit a vzpomínat, tak jsem uvítal takovou příležitost, abych zavzpomínal na svůj život, který se odehrával opravdu ve vysokém tempu a od teďka už neočekávám od svého života žádné mimořádné věci, žádné velké akce. Takže pojďme, zavzpomínejme. Ano, tak nebudu předstírat, že jsme si o vašem životě již několikrát nepovídali, nicméně běžný člověk vás zná pouze z knih o zdraví, takže já využiju toho, abych vás protáhl vlastně tématy vašeho života, která na vás měly velký vliv a začneme prvním tématem, co vy a yoga. Bylo to období asi 15 let, tak kolem mé 40. A bylo to úžasné období, protože tehdy nebyla yoga pouze cvičení, nebo nebyla jenom o zdraví. Bylo to svým způsobem jakési protistátní sdružení, protože něco takového se za socialismu opravdu tady nesmělo. Byl jsem tehdy dokonce ve vedení československého vedení jógy. Naučil jsem se tam něco, co dodnes je pro mě velmi důležité. Naučil jsem se třeba dýchat, naučil jsem se soustředit, koncentrovat se, naučil jsem se ovládat. To je úžasné. Kde jste čerpali ten odborný zázemí pro vykonávání té jógy správně? Za prvé tady bylo docela dost knih přeložených, takže jsme čerpali z knih, ale také sem jezdili jogíni z Indie a my jsme se s nimi přátelili a oni pro nás dělali takové přednášky a kurzy. A kdy jste s jogou skončil, nebo co vás donutilo zanechat tohoto koníčku? Vlastně mi donutilo 90. léta přechod tedy
na soukromou praxi. Ale měl jsem mnoho žáků, kteří pokračovali. Vím o vás, že máte rád vždycky takové žertovné příběhy a umíte je moc dobře vyprávět. Máte něco podobného z oblasti kolem jógy? To mám a nikdy na ten příběh nezapomenu. Byl jeden muž na privátu a cvičil jogu a paní Bytná byla taková starší, velmi cudná, přísná dáma. A on cvičil jogu a jeden z těch asan je dát si nohy za krk. Takhle. A setrvat v této pozici místo rukou nohy. A tomu to nešlo, tak si sundal kalhoty a ještě mu to nešlo, ještě pořád co táhlo, protože to cvik velmi náročný, to téměř cirkusový. A tak si sundali trenýrky a tak si ty nohy takhle tam dostal křeč a oni se mu tam zaklínili a teď on se z té pozici nemohl dostat a nic jiného nezbývalo, než zavolat tu paní Bytnou přes zavřené dveře, že paní Bytná tam vešla, teď viděla, představíte si to, no a myslela si, že je to na ní nastraženo, na její cudnost, že to má tedy jaksi mít takovýhle dopad, takže zařvala z prosťáku a zabouchla dveře a odešla. A tenhle chudák, jak si musel prosit přes dveře, aby tam ta paní s hlavou odvrácenou došla a ty nohy mu tak si z okrku dostala. Takže yoga může mít taky takovouhle formu. Známe se už dlouho a vím o vás, že jste provozoval horo nebo skálolezectví. Jak je to správně? Oboje. Oboje je správně. Skály jsou vlastně takovou tělocvičnou pro horolezce. A potom ty hory, to zase má své kouzlo a je to trochu jiné lezení. Můžete nám popsat vlastně na jaké úrovni a kde a s kým případně jste podobného koníčka pěstoval? Tak určitě jsem nebyl nějaký špičkový horolezec, který by dělal expedice do Himalají, ale pravidelně jsem lezl po Tyských skalách, tam se pořádali každotýdenní výpravy. Byla úžasná tělocvičná a úžasná parta. Kolem horolezectví je vždycky úžasná parta. To jsou lidé, na které se musíte absolutně spolehnout, protože když padáte, tak jenom ten kolega vás může zachránit a padat není žádnou výjimkou. Takže jak v těch Tyských skalách, tak v Tatrách, na Mont Blancu jsme lezli a v té skupině horolezců byli i lidé, kteří byli špičkoví horolezci, kteří jezdili na expedice a jedna z nich skončila velice smutně. Naši kamarádi vlastně ze skupiny jeli na Huascarán do Jižní Ameriky, a kde známý příběh při zemětřesení na ně spadla celá ta hora a všichni zahynuli díky své předchozí gymnastické průpravě. Jsem byl docela slušný lezec a díky povolání doktora jsem byl, řekněme tomu, chladnokrevný, nebyl jsem zmatkař, nebyl jsem si dovolit a ve stěně se stávají různé věci, které musíte řešit s velmi chladnou hlavou, ale stávají se tam i komické věci, protože i ve stěně máte své potřeby hygienické a když visíte takhle pod sebou několik metrů na laně, tak zkrátka tam není žádná budka, žádná zástěna. Když musíte jenom dolů zavolat pozor, aby strčili hlavu od nějaký výběže. Takže tam je to taky úžasná nejen vzpomínka na krásu hor. I dnes ve svých 80 na horách trávím co nejdelší dobu, ale je to úžasná vzpomínka na kamarádství a na situace, které právě tohle kamarádství vyřešilo v té stěně, protože tam jde skutečně o život.
Jsou tam nějaké stupně obtížnosti? Na tom pískovci je 7 stupňů obtížnosti, takže já jsem tak schopen přes 6 a na skále potom je to 6 stupňů obtížnosti. Co si z toho horolezectví člověk odnese do života? To kamarádství. U předchozího vyprávění o skálolezení jste zmínil gymnastickou průpravu. Vím o vás, že jste byl několik let i trenérem gymnastek. Můžete nám k tomuto období něco říct? Takhle jsme začínali s gymnastikou. Takže jsme připravovali duchnu na dopady z našich akrobatických kousků. Gymnastické družstvo, krásní štíhlí hoši. Sám jsem cvičil, trénoval, závodil. Pak vysoká škola, který mě přerušila mou gymnastickou kariéru a po škole jsem se oženil se špičkovou gymnastkou z doby čáslavské, takže to byla opravdu světově vrcholová gymnastika. No a stal jsem se jejím spolutrenérem a vybudoval jsem takové družstvo dívek, které bylo na vrcholové české úrovni a tím i na úrovni světové, protože jsme byli opravdu v té nejlepší trojici světových gymnastických velmocí. A s tím jsem jezdil po Evropě, vyhrával česká mistrovství republiky a závodil ve Švýcarsku, Francii a tak dále. Tím jsem měl nejen možnost se dostat do této kapitalistické ciziny, ale i jsem měl možnost přičichnout k absolutně vrcholovému sportu. Takže to bylo velmi dlouhé období, 20 let, kdy jsem byl trenérem vrcholových gymnastek. Nakonec můj naprostý vrchol na odchod byl, když se jedna z mých svěřenek dostala i na olympiádu. To bylo velmi náročné období, protože taková gymnastka vrcholová musí trénovat 5-6 dní v týdnu, 3-4 hodiny denně. Tak tam jsem si přičichl k tomu, co opravdu znamená taková dřina. Jenom já jako trenér pro ilustraci jsem naspíral vlastně 3 tuny, protože ty gymnastky musíte nosit v rukách, musíte je zachraňovat při těch kolovných kouscích. Dneska se divím, kde jsem sebral tu odvahu, jak si přihlížet ten štěným vrcholovým kouskům. Vždycky se ptáte, co mi to přineslo pro tu současnou dobu, tak jsem právě tam viděl to, že člověk musí hodně pracovat, když se opravdu něčeho dosáhnout. No. Jaká byla vaše specializace? Tam vždycky dělá takzvanou akrobaci, přeskok a bradla a ta žena dělá jaksi kladinu a prostná. To nejen dřina, ale i opravdu ekvilibristika, protože když učíte někoho třeba dvojné salto s obratem a takové triky, tak vy vlastně musíte si hrát s tím člověkem ve vzduchu, musíte vnímat dokonale jeho pohyb. V dobách minulých bylo velmi neobvyklé opouštět území České a Slovenské republiky. Vám tento koníček, tento zájem umožnil i cestování? No, opravdu se to opakovaně jezdili do Itálie, byli jsme zvaní jako špičkoví gymnasté do Francie, do západního Berlína, do Německa, do Švýcarska, takže měl jsem opravdu možnost nejen cestovat, ale i seznámit se zase s lidmi, kteří něco znamenali. Také mě jezdili především Francouzové, francouzské dívky, jezdili ke mně na stáže, na soustředění a tak dále. Tím jsem se nejen naučil trochu francouzsky, ale také jsem vlastně získal tam přátelé a naše přátelství pak pokračovalo 40 let s
přáteli, kamarády, dokonce z Provence, tak nádherné části Francie, kde jsem zase zažil věci, které nemohu zapomenout a které úplně nebyly každému umožněné. Dostat se do rodin v krásné Provence, dostat se do toho prostředí, dostat se do takové situaci, jako je třeba vodní lyžování a plachtění, což tehdy pro nás znamenalo jako úžasnou exotiku. Že? To dneska, když to vyprávím, tak nebýt vás, tak vlastně na ty věci ani nevzpomenu. Takže Francie byla vaší cílovou destinací o letních prázdninách? Kamarád Nikola vlastnil sady broskví. Že? A já jsem tam jezdil na prázdniny a sbíral jsem ty broskve. Já jsem vlastně pomáhal a on mě platil jako dělníka dokonce, takže já jsem tam měl své peníze a ještě jsem s nimi mohl trávit velkou část prázdnin. A to celou řadu let. Jednou ze zajímavých epizod vašeho života, z vašeho vyprávění, určitě byla činnost lékaře horské služby, záchranáře. Kde jste tuto činnost vykonával? Jsem se narodil v Krušných horách, takže zima, hory, takže jsem slušně lyžoval, tehdy ještě byl sníh. Každý víkend zimní jsme trávili na horách, lyže přes rameno a pěkně do kopce na lyžích, do kopce šlapat. Velmi jsme obdivovali kluky z horské služby, oni takové krásné červené svetry a oznaky a dobré vybavení. Takže jsem se přihlásil do horské služby. Bylo to dvouleté zkušební období, kde člověk musel prokázat fyzickou zdatnost a samozřejmě i lyžařskou dovednost. A fyzická zdatnost nebyla legrace, to byly závody, kdo rychleji vyšlape sjezdovku s 20-kilovou zátěží v batohu a sjede dolů po sjezdovce a to všechno v časovém limitu. Takže tam se samozřejmě brali lidé, kteří byli jak uměli lyžovat, tak byli fyzicky odolní. Běhali jsme závody na 20-50 kilometrů na lyžích. No a protože lékařů v horské službě nebylo moc, tak jsem se stal lékařem horské služby v jednom kopci nad Teplicemi v Čechách. A to bylo krásné, taky velice dlouhé období, protože jsem zaprvé se dostal dobře k lyžování, protože jsme měli všude přednost. Dostal jsem se do situací, kde jsem musel zachraňovat lidi. Dostal jsem se k tréninku právě jako bylo horolezectví a další takové věci. Takže bylo úžasné období plné krásných chvil kamarádství, zpěvů při kytarách. Ještě chodíte do hospody? Nebo se už nechodí? Chodí se, ale když se slouží, tak se nepije. No, doma se zvedněla. Když si najdeme bouřňák, když si ještě můžete pamatovat, co s váma sloužili, tak Milan Brachtl. On se ještě Kýhose, jo? To je táta, Kýhose je můj táta. No, ten tady byl taky. Jo. Vy jste to zdědil. Já tak jsem šel Tam ty už ne. po stopách. Museli jsme jezdit takzvanými kanadskými sáněmi. To jsou vlastně takový prkno ohnutý a vepředu jsou takové držáky a vzadu provazy a člověk tam naloží toho hraněného a teď ho musí svést dolů ze sjezdovky. Že? Takže ten vepředu zkrátka jede co nejrychleji po sjezdovce a řídí to. A já jsem dělal toho druhého, který na provazech držel ten zadek, protože jinak by ty sáně se mohly otočit a vlastně byl by konec. Ten raněný tam byl přivázaný a ten vepředu to nesměl pustit za žádnou okolnost. A ty sjezdovky nebyly, jako jsou úplně dnes, byly hodně ledovaté, boulovaté a tak
jsem tam prožil hodně takového napětí, že jsem nesměl upadnout a nesměl jsem za žádnou cenu pustit ty sáně, protože okamžitě by se staly neovladatelnýma. Ale byli jsme tak vycvičení, byli jsme tak fyzicky zdatní, že se na nás lidé mohli spolehnout a nikdy se nic nestalo. Samozřejmě při práci záchranáře si většina z nás představí nějaké smutné příběhy, zlomeniny, zranění. Jak je to s těmi lepšími, veselými příběhy při práci záchranáře? Nebyla nouze, tak člověk tyhle věci dělá vždycky, aby se bavil, aby měl dobré pocity, aby měl pozitivní emoce, ale staly se i věci trapné, jako do teďka. Vzpomínám, jak je velmi důležité, tak pro vás, kteří lyžujete a chcete někoho zachránit, kdo leží na sjezdovce, tak vždycky najížděte pod něj, tak loukem pod něj taky, než tohle naučil, tak jsem se taky řídil takhle k jedné slečně, která mě zaujala nejen tím, že vypadala zraněná, ale i to, že vypadala hezká, tak jsem chtěl elegantně nad ní si zastavit, což se mi tak úplně nepovedlo, když mi uklouzli a ona se před mým pádem chránila takhle hůlkou. A tu hůlku jsem jí ohnul. Že? A teď vědom si trapnosti té situace, kdybych se měl jako záchranář chovat velmi zmužile, tak jsem tu hůlku vzal a chtěl jsem ji narovnat. Jako, já jsem co lepšího bych udělal. No samozřejmě jsem tu hůlku zlomil. Že? A teď to byl už vrchol trapnosti, takže jsem tu hůlku zahodil a šusem jsem zmizel. Pryč ona naštěstí zraněná nebyla. Šlo jenom o takovou... Ale od té doby si pamatuju, že musím vždycky zastavovat pod člověkem, abych se vyhnul takovým trápnostem. Člověku někdy zůstávají v mysli takové pitomosti z toho života, které nějak emocionálně prožíval, takže říká se, ví se, že vlastně paměť je do značné míry emocionální záležitost. Takže vlastně většina mých vzpomínek se váže vždycky na nějakou emoci, na nějakou, velmi často na veselou a dneska na ně vzpomínám rád. Když jsme u lyžování, tak vím také, že jste velmi vášnivý lyžař, který až do věku 77 let vlastně lyžoval, a to bez omezení obtížnosti sjezdovek. Sami jsme spolu párkrát sjížděli i černé. Jaká byla vaše poslední jízda? A kdy a kde? Poslední jízdu možná si můžeme promítnout na telefonu těch 77. Bylo to v Alpách, v Dolomitech, kde jsem si sjel poslední sjezdovku, ale v mysli mám pořád, že to ještě nevzdávám, že třeba ještě se někdy budu cítit tak, že si ještě nějakou tu sjezdovku dám, ale i tak neopomenu každý rok několikrát věc nahoru, dívat se na ty krásná panoramata, na ty úžasné západy slunce. To je pro mě jedna z takových velmi silných životních emocí, které jsem si vybudoval a držím se jich co nejdéle. Takže možná, že ještě zahřmí, že ještě si nějakou sjezdovku sjedu. Lyže jste nevyhodil. Lyže jsem nevyhodil a v noci se mi zdá o tom, že lyžujete. Jak jedu a teď ten sníh krásně odletuje a když se to povede, je prašan a hezký slunečný den, tak je to skutečně nesmírně pozitivní, emocionální zážitek. Tak když jsme u těch příjemných činností, velmi příjemných pro vás a celoživotně zakotvených ve vašem životě, co vy a tenis? Jak jste k němu přišel a co způsobilo, že jste celoživotně nějakým způsobem vyhledával možnost si tenis zahrát kdykoliv a kdekoliv?
Já jsem se vlastně do tenisu narodil. Můj otec byl vášnivý tenista a zároveň jaksi budovatel tenisových kurtů a tenisových areálů. Takže já jsem už v dětství prožíval na tenisových kurtech. Tehda to byla záležitost velice společenská, scházela se tam honorace města, byl to sport doktorů, možná, že tam jsem přišel třeba k té medicíně, že, protože doktorů a různých ředitelů a tak dále. Takže já jsem tam vyrostl a pokoušel jsem se tedy hrát tenis, což mě zase vydrželo velmi dlouho, takže myslím, že naposledy jsem hrál ještě v 77 každý týden tenis. Nebyl jsem nějak zvlášť nadaný tenista a také v době studií na medicíně nebyl čas vůbec na nic. Tam musíte se učit 6 let od rána do večera, takže jsem si veškeré sporty musel vypustit. No a tím mi také utekl ten jako špičkovější tenis, ale přesto mi vůbec nevadilo. Nevadilo mi tam prohrávat, nevadilo mi nic. Hlavně, když jsem hrál, mohl jsem lítat po tom pokropeném červeném kurtu. Prožil jsem tam také krušné chvíle. Ve Francii jsem hrál tenis na betonovém kurtu. Tam i příliš horko na to, aby tam byla antuka, tak tam byly betonové kurty a já jsem si tam udělal těžký výron. Zapomněl jsem, že se nedá sklouznout po betonu. Sklouznul jsem se a byl takový výron, že padl a už jsem se nepostavil. A nepříjemné bylo, že jsem se měl vrátit v té době do republiky, že měli jsme takzvané výjezdní doložky, limitovaný byl pobyt, takže já jsem ležel bezmocně, chodil jsem, opíral jsem se o různé hole a musel jsem přetáhnout ten svůj pobyt. Čím jsem byl označen za emigranta, takže když jsem se vracel, tak jsem byl zatčen na hranicích jako emigrant, který se po neúspěšné emigraci vrací, že, do toho. Ale naštěstí ten můj nález lékařský byl tak průkazný, že jsem byl propuštěn a dopadlo to všechno dobře, ale pak jsem zápal ještě velmi dlouho s tímto těžkým výronem, až mě chtěli nohu znehybnit, že znehybnit, já jsem se nenechal a použil jsem, protože jsem pracoval teda akupunkturou. 2 let jsem pracoval s akupunkturou, tak jsem si prováděl akupunkturu té nohy a do dneška žádné problémy. Úplně se mi to spravilo proti názoru všech ortopédů a tak dále se mi to noha spravila. Takže jsem se vylečil sám a nemá ta nepříhoda pro mě žádné negativní důsledky. Ale mám také jednu úžasnou vzpomínku, ačkoliv jsem, jak uvádím, byl velmi špatný tenista z hlediska nějakého vrcholového sportu, tak jsem se zúčastnil nějakých přeborů lékařů. Byl to celostátní turnaj lékařů, že naštěstí jsou lékaři taky známi, jakože to nejsou velcí sportovci, ale mně se podařilo různou shodou okolností, které by zabrali mnoho času, abych je vysvětlil. Se mi podařilo se dostat až do finále té soutěže, kde se můj soupeř zranil, takže já se takhle postupoval, až jsem se stal vítězem celé té soutěže a to je můj jaksi největší triumf mé tenisové kariéry, na to, když mi to nejde, ten tenis, tak si vzpomenu, jak jsem vyhrál tento velký tenisový turnaj. I když, jako říkával můj otec, když se štěstí unaví, tak si sedne i na vol. Vím o vás, že jste k tenisu vedl i svého syna Josefa. Jemu to vydrželo a byl vám sparring partnerem? Dlouho jsme spolu hráli tenis a
zúčastňovali jsme se i různých soutěží. Hráli 4 na jedné soutěži. No a já za prvé jako otec a za druhé jako zkušeníček jsem ho neustále buzeroval, že něco udělal špatně a že má udělat něco takhle a tak, aby jsme vyhráli, tak to celkem normální. A moje žena Eva seděla v hledišti a když jsme skončili teda zápas, musím říct, že neúspěšně prohráli jsme, tak mi říká, no, ještě jsem seděla vedle nějakých diváků a ty říkali, podívej, jak on toho mladýho, oni nevěděli, že jsme otec a syn, jak je to mladýho pořád buzeruje a sám to kazí a ten mladý hraje tak dobře. Tak od té doby už jsem si pak dával pozor. Pane doktore, většina lidí vás zná jako autora veleúspěšné knihy Křížovka života. A málo kdo však ví, že jste těch knih napsal podstatně více. No, myslím, že jich bylo dost přes 20. Dělili se do 3 kategorií, jako neúspěšné, středně úspěšné a veleúspěšné. Tak mezi veleúspěšné mohu pokládat ty křížovky života a makrobiotické kuchařky, kterých se vydalo přes 500 000 až křížovky k 1 milionu. Takže to byla veleúspěšná kniha, která vyšla 30krát a třeba vyjde ještě i teď a v budoucnosti, protože to je jaksi nadčasová kniha. Tohle je můj takový životní symbol, jmenuje se to monáda a je to teorie 5 prvků, 5 orgánů, 5 psychických vlastností a vlastně na této monádě jsem postavil svůj další profesní život. Jo, taky ji doprovázely takové zvláštní okolnosti z jejího zrození. Jsem ji napsal vlastně až ve svých 40. Do té doby jsem jaksi si nedělal šanci se stát spisovatelem. Jak dlouho vám trvalo napsat tu knížku? A byla takový příběh, jsem se setkal s ředitelem Severočeského nakladatelství a protože jsem byl teda zaujat právě touhle medicínou, akupunkturou a makrobiotikou a tak dále, tak jsem mu to vyprávěl nadšeně a on říkal, ale napiš to je zajímavý. A já jsem říkal, jo, to napíšu, už něco mám, ale neměl jsem vůbec nic, čo. Ale jak jsem nechtěl přijít o tu šanci to vydat, protože to nebylo teda vůbec snadné, čo. Vydat nebyl papír, nebyl termíny. A tak jsem řekl, ano, to dobře, já to přinesu, co mám. A jak jsem nic neměl, naštěstí jsem nastupoval na vojenské cvičení, kde jsem se dopustil takového hrubého přestupku, že jsem jaksi byl zavřen ve vojenském cvičení, tak to nebyla vězení, byl jsem umístěn na marotku, kterou jsem nesměl opouštět. No a musel jsem tam sedět ty 3 týdny a nic nedělat a tak jsem jí tam napsal tu křížovku. Že? Ten den, kdy vyšla, jsem jel do Prahy a chtěl jsem si ji teda také koupit, zažít tu atmosféru toho knihkupectví. Jenže na skle vstupních dveří byl velký plakát a tam bylo napsáno Jonáš není. Jo, takže ona se, a to upozornil, že bylo asi 10 hodin dopoledne. Jo. Se stály fronty. Ona se vyprodala, bylo to 30 000 výtisků, jako to první vydání, a se vyprodala během asi 2 hodin všechna, čo? Což bylo pro mě naprosto šokující, ale vlastně zcela to předurčilo mou další profesní kariéru, protože jsem pak v 90. roce přímo opustil funkci primáře, což byla taková velmi prestižní práce. Opustil, odešel jsem do soukromé ordinace a hlavní náplní mé práce se stala přírodní medicína, kterou vlastně tak dělám těch dalších 35 let profesionálně a přinesla mi velmi mnoho uspokojení. A vlastně píšete až do dneška. Je zajímavé, že člověk dokáže během 3 týdnů vytvořit dílo, které vlastně nelze překonat. Ale já jsem ho nosil v hlavě. Já jsem ho napsal, protože
jsem ho měl v hlavě. Kdybych měl nějakou čtečku myšlenek, tak jsem nemusel nic říkat a možná vzniklo dílo ještě větší, ještě lepší, protože já jsem chodil, já jsem běhal. Tehdy každý večer jsem si vyběhl na 10 kilometrů a ten běh v lese, to je taková stereotypní činnost, že na to nemusíte myslet a já jsem vlastně si vytvářel tu knihu při tom běhu. Pane doktore, zdravý životní styl si nelze představit bez rozhledu ve výživě. Jídlo má velmi důležitý vliv. Nakonec se opakuje Hippokratova věta, jste co jíte. Jo? Takže jsem se vrhl tedy napřed do teorie. Napsal jsem několik kuchařek. Ty kuchařky byly v nákladu třeba půl milionu výtisků, protože na trhu nic nebylo, nic podobného nebylo. A takže první můj takový ten dietologický směr byla makrobiotika, která je doteďka vůbec zajímavá, protože makrobiotikou nebo tou stravou se léčili čínští císařové. Jejich lékaři jim doporučovali podle jejich zdravotního stavu a podle principu yin-yang jim doporučovali vařit stravu nebo jíst různé potraviny, protože ty potraviny se pak dělí podle energie na potraviny yin a yang a ta strava musí být vyvážená. A to byl úžasný koncept takzvané makrobiotické stravy, který k nám přišel z Asie a já jsem se stal jedním z takových českých představitelů této stravy. Se sklidil mnoho posměchů. Skvělý domácí chléb, těším, až ho chutnáme. Jak jste se dostal ke zdroji těch informací? Ježišmarja, já jsem měl ledvinový kámen, jsem ho objevil někdy v 33 letech a ležel jsem v nemocnici po operaci a tam za mnou přišla jedna lékařka v té nemocnice a říkala, hele, já jsem dostal nějaký papíry, tak já nevím, co s ním, je tam něco o jídle, já tomu nerozumím. No a já jsem teda v té nemocnici co přečet a bylo to jako vnuknutí, jako osvícení. Já jsem si říkal, Ježíšmarja, to je úžasný koncept, tomu já rozumím. A tak jsem se tomu 10 let intenzivně věnoval, nejenže jsem napsal, už taky nepamatuju si 3, 4 vele úspěšné kuchařky té doby. Strava je nejen pro naši fyzickou schránku, ale i pro psychiku, kterou nemůžete opominout. Jak již jsem několikrát zmínil, sedíme v krásné přírodě u přehrady a k takovéto scenérii patří i projížďky na lodích. Vím o vás, že jste z toho důvodu udělal jakési zkoušky, abyste mohl řídit motorový člun a abyste znal pravidla provozu motorového člunu. Tak jak je to s vámi a vaším kapitánstvím na lodi? Vůdce malého plavidla se to jmenuje. Vůdce malého plavidla. Ta legitimace, ten řidičák na loď. To je plavidlo do 12 metrů. No, měl jsem to štěstí, že jsem se mohl tady usadit, jak říkáte, na břehu Slabské přehrady a k tomu opravdu patří i loď. Každý musí uznat, že ten život byl časově i fyzicky velmi náročný, jako sport, psání knih, práce primáře. Takže to pro mě znamená tohle prostředí takový absolutní relax. Ta loď k tomu patřila až do nedávna.